Všechno, co v tomhle videu vidíte, je čistě můj osobní názor, takže jestli se ten váš liší, běžte si brečet do rohu a video vypněte. Top 11 minus 1 nejhorších FNAF animatroniků. 10. místo Stevbots. Když opomenu Stevbotu nudný, neoriginální a prázdný design, tihle strašáci na hoverboardu jsou otravní. Hlavní problém je ale, že jsou všude. Místo toho, aby Steelwool vyřešili problém velikosti Pizzaplexu, že vás nenajdou Glamrox, tak dali jednou Ctrl+C a 1000krát Ctrl+V. Problém vyřešen. Optimalizace? A co to je? 9. místo Withered Foxy. Hráli jste někdy hru a potkali jste animáka, u kterého bylo jasné, že je spíše jen nástroj, aby hra fungovala? Jestli máte po ruce slovník, tak přejděte na slovní spojení Withered Foxy, protože on je tohoto definicí. Jo, a jestli chcete odůvodnění, proč na něj jako jediného maska nefunguje, je to protože byl vždycky cuklavý. Velmi chytrý. 8. místo Trash and the Gang. 7. místo Plush Baby. Pojďme si zahrát hru. Zkuste rychle najít Plush Baby mezi těmito plišáky. Hotovo? Nic nenašli? Jo, pardon, to bude tím, že jsou celou dobu schované za ostatními plišáky. Počkat, co? To není fair? Tough shit, tady jsou 2 levely, které takhle fungují. Jo, a ještě omezená baterie. V temnotě. 6. místo Proto Mimix. Pixely, tyhle jsi teďka vymyslel. A kápeš se na problém. Nikdo ani neví, že tento šrot existuje. Ok, možná je trošku scary, jak se za vámi šoupají malí gremlini o zem, aby tě chytili. Ale mimo jednu cutscénu nic nedělají. A jak sakra Edwin přišel z tohohle na toto? 5. místo Helpy. Zavři hubu! Jestli někdy začnu mít halucinace, tak to bude Helpy. Od jeho uvedení v Pizzeria Simulator se vyskytl v každé FNAF hře. A nedělám se srandu, když řeknu každé. Slovy nejde popsat, jak plné zuby mám tohoto skřeta, který se láme vás a dostává vsteklinu. A ne, to, že mi dělá daně, nepomáhá. Kvůli němu jsem prohrál soud a někam mě už nevemou. Ale ještě dělá strašně Ty taky zavři hubu. 4. místo Minirina. Chápu, tohle je možná náhodný pick na nejhorší animatroniky. Ale mám pocit, že lidé zapomínají, jak moc Miniriny milují vor. Hele, 100 lidí, 100 chutí. Ale když máte vařečku, co se chichotá, když vám hmatá na vaše háčko, lezou vám do obleku, který vás může rozdrtit během vteřiny a pořád se lepí na váš obličej, tak si prostě nejde pomyslet nic pozitivního. Příště, až je uvidím, tak volám deratizátory. 3. místo Dark Springtrap. Čus lidi, tady NM Dude Coffin. Dneska vám ukážu behind the scenes, jak dělám svoje designy nových animatroniků do FNAF. Nejprve vezmeme tady někoho, koho jsem udělal před 10 lety. Pohrajeme se s barvičkami a uděláme malý rozdíl, aby se od sebe lišili. Panko, posílám nový design, vrhněte se na to. Do pondělí ať je na poličkách merch. 2. místo Marionette. Vemte, co jsem řekl o Withered Foxym a strojnásobte to. Oso, přestaňte ji nazývat nějakou hrdinku, udělala dog shit. 1. místo The Mimic. Každému musí dojít, proč je Mimic na 1. místě. Do příběhu se vnutil jako ten jeden kluk ze vaší friend grupy. Zkrátka, ho nikdo nikde nechtěl, nikdo ho nepozval. Ale přesto tam je. Nedokážu si odůvodnit, proč ho přidali, než nějak takhle. Sakra, lidem se nelíbil návrat Aftona ve Security Breach. Rychle, strč tam tohohle sníh, tím to zachráníme. No ovšem, to je tolik příležitostí, nemají na nás nic. Jo, můžeme si přepsat ten příběh, jak chceme! Chcete další top 11 minus 1? Dejte vědět o čem do komentářů.